Dlouhé roky jsem si každé ráno říkal, že od zítra začnu. A víš co? Nikdy jsem nezačal a takhle to dopadlo. Jmenuji se Jirka, ročník 86. Jsem táta, manžel a podkovář. Práce mám dost a výmluv ještě víc. Kouřil jsem, pil jsem a jedl jsem všechno, co mě přišlo do ruky. A každý den jsem si říkal, že od zítra začínám. Jenže jednoho dne mi došlo, že zítřek nikdy nepřijde a že moje rodina mě potřebuje už dnes. A jestli něco neudělám teď, tak už možná nikdy. Jen v únoru jsem zhubl 4 kila. Přestal jsem kouřit a alkohol jsem úplně vyřadil. Ne proto, že by dnes bylo něco jinak, ale protože si už nechci lhát. Nejsem trenér, sportovec ani výživový poradce. Jsem jenom normální chlap, co už si nebude lhát. A tohle je moje cesta nejen za lepším tělem, ale hlavně za nejlepší verzí sebe sama. Tak to sleduj, anebo se přidej.